Tady Starovida, vítám u dalšího rozklepaného chodícího videa. Pozná to tady někdo? Vyberec. Já jsem ráno dneska točil video a jak jsem psal na Facebooku, nějak mě nesedlo, tak chci natočit nějaký jiný. Jdu se nechal ostříhat, takže to teď to je předtím, což s tou čepicí stejně pak nepoznáte. A možná si pak někde sednu na nějakou část. Ono taky jde o to, že jak se s Libercem brzo rozejdu, tak chci ještě obejít takový ty místa, kde jsem tady točil, možná se někdo vybaví, ty moje starší videa nesou ta. No to je no, týká se to dneska propagand a manipulací a tak, takže trochu navazuju na to předchozí dění, prostě mi to nějak furt vezí v hlavě a nějak se to vyvíjí, takže tak. Tak, jdem na to, já už to teď stejně vypnu, už jsem tady, takže pak budu pokračovat z jiného prostředí. Tak, jdem na to. Tak ostříháno, ještě zatím nikde nesedím, teď si skočím na oběd, tak potom leda. Hele, tak tématu. Jo, jde o to, já jsem to psal na Twitteru, o tom, že mě těší, jak prostě začínají přibývat informace ty zas západní o tom útoku v Duma a tak. Nějaký důkazy a tyhle ty věci, jo. Že mě to trošku jako vyklidnilo, protože toho Ruska je na mě trošku moc v komentářích. Jako platí, že se chci vyvorat nějakých jakoby obecných soudů, jak to je, prostě a není, protože nevím, jako jak moc absolutně se tomu dá věřit, když si to člověk nevěří sám, prostě tak tomu věřit horko těžko může, no. Jsem si tady někde zalez, protože po ulici ještě nejsem tak freestylovej, abych mluvil před lidma, tak. No ten, no, co tímhle videem chci říct, jo, že prostě to je spíš takový zamyšlení, jako čemu se fakt dá jakoby důvěřovat víc a čemu míň a tak, jo. Právě hodně se to točí teďka ta propaganda, ty fejkování kolem bílých přilep. Na aktuálně vyšel ten článek, kde to rozebírali, jak prostě ruský trolové a tak a dezinformace, jak přijde na to, že bílí přilby, že to sfejkovali a že jsou součástí Al-Kaidy a tak. To už já vím díl díky svým komentátorům. Tak tam rozebírali, byla tam fotka nějaký toho barelu, nějaký ty bomby. Nebo video, že to tam jako našli a tak. Ten Filip Horký měl rozhovor s šéfem těch bílých přilep. Ten byl taky zajímavý, docela působil důvěru hodně, ale to všechno je prostě. Tak ještě dodatek z práce, tady s trošku přírody, abych navázal na ten venkovní vlog. Ještě jsem právě s paní jenom řešil ty bílé přilby a ona mi tam vzázala nějaký ty důkazy, z toho jsem mi vycházel pro téma pro tohle video. A nakonec mi tam jsem se koupil na jedno to video, co tam linkovala, kde údajně mluví člen bílých přilep, který jako tvrdí, že tam pak hrál nějakou, že byl herec a hrál tam nějaký oběti a jsou tam přesně prostřihy na ten, kde on o tom mluví a pak jsou záběry z toho, kde tam je on, jakože hraje ty nějaký zraněný a tak. Tak jsem se teda na to kouknul, když už jsme se o tom bavili. A prostě očividně je vidět, že ten člověk, co tam mluví, tak to není ten stejný člověk, co je pak na těch záběrech, jo. Já jsem se zaměřil na uši jeho, ten, co totiž mluví, taky má dost odstátý. A hned na tom prvním záběru, který tam ukazují, tak ten typ, co tam leží, taky má úplně prostě přilepený, že jo. Není problém sehnat člověka, který vypadá podobně jako nějaký ty lidi na videích, zvlášť když ty další videa jsou hodně rozmazaný, jo. Takže stačí sehnat někoho s černýma vlasama, se stejnýma fousama, je to, jo. To zase se vrací k tomu, jak jsem o tom mluvil, teď nevím, kam tohle střihnu, ale že prostě nafejkovat ty videa je jakoby jednoduchý, jako co vede ty, co věří těmhletím zdrojům ruským, k tý skálopevným přesvědčení, že to prostě je pravda, protože to stejně tak nemusí být pravda, jako nemusí být pravda propaganda z druhé strany. Takže prostě aspoň připustit tu možnost, že to je fake a pak to je o té důvěryhodnosti zdrojů, o kterým mluvím pak dál. Když já napadám ty videa, ty ruský, tak stejně tak jsou napadnutelný tyhlety. No. To spíš mě zaujalo víc. Zase byl aktuálně rozhovor s nějakýma analytikama. A ty se mi líbily víc, jakoby tomu se mi chce věřit víc, jo. Já mám takový pocit, že z toho Ruska prostě, když jde ta propaganda, že je prostě organizovaná jako mnohem víc, jo, a že všichni jsou s tím souladu, že to je fakt jako oficiální styl. Samozřejmě, když je takhle ta propaganda efektivní a v dnešní době, tak je jasný, že ji musí používat všichni, jo. Kdyby to nedělali, tak jsou hloupí, jo, i jako Západ a tak. Jo, ale mám pocit, že prostě Západ a hlavně pak Evropa, že tam je hodně prostě nezávislých jedinců,
a případně institucí, které prostě se tomu nepodřídí, že jo? Že to není takhle organizovaný systém a že jakoby ta pravdivost tam může prosáknout mnohem snadněji. Jo, takže právě, že tam byl rozhovor s nějakýma analytikama, který prostě hodnotili to, že prostě si jsou jistý, že Británie nebo Amerika, že ty důkazy, že mají, jakoby, nebo že se tomu věří podle fakt svých informací, že mají na místě nějaký zpravodajce, který logicky nemůžou prozradit, protože by ohrozili jejich život a tak, že prostě se tomu dá věřit. Stejně se tam mluvilo o těch motivacích. No, řešilo se, že jo, kde Asad, jakoby, proč by útočil takhle na ty své lidi, nějaký motivace, já už jsem někde čet, teď zase jakoby další, že to je prostě psychologická válka. I ten přímo ten doktor v tom rozhovoru s tím Horkým mluvil o tom, že přišel nejdřív útok tím plynem, jako na to město, a pak přímo spadla bomba na to nemocnici, kde je ošetřovali, jo, že to byl zase jakoby psychologická taktika, jako samozřejmě to může všechno vymyšlený, jo, ale prostě ta důvěrohodnost se tam dá najít jako jednoduše taky, jo. Ale zase vracím k té otázce, čemu se jako dá věřit, jo. Mě fascinuje, to jsem psal i paní Janě do komentářů, jak jakoby ty z té druhé strany, jak jakoby fakt zapáleně věřejí ty jejich verzi a popírají tu druhou verzi. Stejně jako zase ty fanatický zastánci prostě té oficiální verze západní, tak jsou taky jakoby zase budou tvrdit, že tam to je všechno propaganda a tak, jo. Ale podle mě je fakt žádoucí ten postoj jakoby zvažovat jakoby varianty a hledat v tom nějaký východisko jiný, jo. Takže třeba Petr Pavel, to další komentátor, taky jakoby řeší konspirace, ale jakoby je otevřený všemu, jo. A pak se dá o tom diskutovat. Jo, ale jak tyhle ty rusofilové, když tak řeknu, jak jsou strašně zapalení a věří tím informacím. Ale přitom přesně takhle fungují ty manipulace, že se vlastně vytvoří víc jakoby zdrojových jako videí a tak, ale přitom pochází z jednoho zdroje. Ale je to na více místech a člověk má pak pocit, že o tom píše spousta lidí a spousta stránek, ale přitom všichni vychází z jednoho zdroje. Jo. A pokud tyhle všechny zprávy budou prostě v ruštině, tak prostě ty vole. Jo. Tak to je pak těžký, samozřejmě ty druhý jsou v angličtině a češtině, no dobře. No. Takže tak, no, to je o těch zdrojích. Teď se asi přesunu a možná ještě něco dodám. Tak sorry, budu takhle ve stínu. Asi, no, takhle to je trochu lepší. Tak se já budu hejbat, abyste mě trochu občas viděli. A napadlo mě co dodat, no. Právě o té prostě, jak definovat tu důvěryhodnost, a myslím si, že to bude velká otázka i do budoucna, jak prostě říct, že některý zdroj informací je důvěryhodný a důvěryhodný ne, jo. Třeba, co se teďka děje ohledně těch dezinformací a tak, že hodně mizej, jo? Že různě na síti jsou daný ty videa, který jakoby říkají tu alternativu a ty jsou smazaný. Jo? I to zase psala paní na komentáři, že ty videa, který měla předtím, že postupně mažou, a pro ně to je důkaz toho, že jakoby to je pravda, protože to někdo smazal. Že? A samozřejmě to smazali, jestli to bylo někde na Facebookách a tak, tak prostě, že jo, Zuckerberg taky řekl, že chce proti tomu bojovat, proti těm dezinformacím, tak prostě, když jsou nějaký jakoby definovaný nebo usvědčený, jakoby ty trollové a ty fake účty a tohle, tak se to prostě maže, protože to není ověřený, no. Jo, že ten boj proti tomu jde tímhletím způsobem. Na jednu stranu to může být prostě zase ta druhá propaganda, na druhou stranu, ale pokud to jsou prostě lži, tak to jakoby z podstaty je žádoucí, že? Takže zase, ale jakoby vědět, čemu se dá důvěřovat, jo. Podle mě krásně jde udělat ta čára právě třeba u nějakých facebookových účtů, které jsou prokazatelně fejkový, takže to nejsou reální lidi, tak tam prostě ta důvěryhodnost se dá rovnou říct, že prostě nebude a nazdar. Pokud se někdo zveřejní nějaký video, tak ať to dá prostě pod svojí identitou a postaví se za to a je to, jo. Ta absolutní anonymita na internetu má své výhody, ale prostě v těchto chvílích, když jde, dá se říct o nějakou pravdu, jo, v uvozovkách, tak by se za to lidi měli být schopný postavit. Proto jsou důvěryhodnější prostě nějaký ty novináři na místě, co jsou, jo, nebo zase to jsem taky rozporoval v minulém videu, jo, anebo prostě zase nějaký analytici, reální lidi, kteří mají za sebou nějakou historii, nebo nějaký instituce, jo. Takže tohle je otázka prostě, podle mě by bylo záhodno to fakt nějak jako vydefinovat přesně, ono to asi přijde spontánně a prostě budou nějaký důvěryhodný média a tohleto, aspoň nějak. Jo, ale ta diskuse by o tom mohla jakoby přijít, je to spojený s tou anonymitou na internetu a tak, no. Jako já jsem klidně pro, aby člověk na internetu prostě nebyl anonymní, jo, nebo v nějaký sféře. Jo, já jsem nikdy s anonymitu moc si nevytvářel na internetu, jo, jsem odjakživa staroida, když si dáte do Google, tak najdete u mě úplně všechno, kde jsem se pohyboval. A dá se tím najít i moje občanské jméno a tak. A prostě nevadí mi to. Jo, a klidně bych prostě se prokazoval jenom tím svým jménem, jako reálně. Jo, neměl bych s tím problém. Chápu, že někdo by s tím problém měl, jo, nebo třeba jak v Číně chtějí teďka skenovat obličeje úplně hromadně, že jo, tak to chápu,
že s tím má někdo problém, jo, takhle s tou svojí identitou. Jo, tak to rozdělit na nějaký sféry, někdy, kde to je bezpečno, kde může to být anonymní, jako ale prokazatelně. A někdy, kde prostě, pokud chcete se bojovat v nějaký důvěrné sféře, tak se prostě přihlaste k tomu, ke svýmu jménu, ke svý nějaký historii. O čím člověk může ručit, než svojí nějakou jako historií, svým nějakým životopisem, dá se říct, nějakou odborností, praxí a tak. Hele, to je asi všechno. Už to nebudu nějak rotit, jdu na oběd. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte like, komentáře, napište spíš, jakoby by se měly být na té teoretické úrovni, jo. Nechci tady zase dokazovat, kdo měl pravdu v Sýrii a tak, ale spíš o té důvěryhodnosti a tak. Takže díky za koukání a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Nějaký pěkný záběr. No, já jsem tady u střechy, no, takže... To sluníčko, jak budu prostě ve stínu, no.